Seniori z Otrokovic a okolí se sešli v Otrokovické besedě. Spolek výtvarníků Rozumění vystavuje v Senátu parlamentu. A otrokovické děti se zúčastnili Vyšehradských her v Dubnici nad Váhom. Dobrý den, vítám vás v tomto už ryze letním čase u vysílání televize Otrokovice. Do práce na kole, to je celostátní soutěž s cílem motivovat co nejvíce lidí, aby jako dopravní prostředek do zaměstnání používali jízdní kolo nebo chodili pěšky. Pro účastníky letošního ročníku uspořádala Otrokovická radnice jednodenní akci Káva na triko. Pozvání Káva na triko je akce v rámci celostátní kampaně Do práce na kole, která probíhá v měsíci květnu, organizuje ji organizace Automat. Cílem je vlastně zapojit lidi, aby nejezdili do práce autem na krátké vzdálenosti. To kolo má vždycky smysl a mají vlastně v rámci té kampaně možnost nějak přispět svým dílem k lepšímu životnímu prostředí. Káva na triko je akce, která vlastně probíhá na půdě radnice už po druhé. Ti účastníci soutěže nebo kampaně Do práce na kole mohou přijít, pobesedovat s náma, s vedením města, s ostatními účastníky a zeptat se i na to, co třeba v Otrokovicích chystáme v rámci cyklodopravy v dalších letech příjemného pro ně, aby jsme jim zlepšili ty podmínky. Rok se sešel s rokem a v Otrokovické besedě se opět sešli seniori ze všech klubů důchodců z města. K nim se připojili jejich přátelé z okolních obcí a mohli si tak společně užít odpoledne plné zábavy. Já si myslím, že město si váží seniory, seniorů, protože podívejme se za má záda, kolik lidí tady přišlo setkat se s představiteli města Otrokovice a zároveň si vyhodnotit celou sezónu, která proběhla a akce, které proběhly. Já vždycky říkám na těchto akcích, že si nesmírně vážím právě seniorů, protože to jsou ti, kteří nerezignovali a prostě jdou mezi lidi, setkávají se vzájemně a chystají si pro sebe akce, které by je nějakým způsobem obohatili. No a město pomáhá tím, že finančně podporuje tady tyto aktivity. Takže znovu jsem hrozně rád, že zase máme plný sál lidí, kteří jsou seniori a kteří si váží svých přátel, těch, kteří tráví společně pěkné chvilky i v tomto věku. A nyní se podíváme až do hlavního města. V Senátu parlamentu totiž vystavují výtvarníci Otrokovického spolku Rozumění. A na vernisáži je svým vystoupením doplnila i děvčata z ženského pěveckého sboru. Letos po 8 letech vystavujeme v Senátu Rozumění, 11 lidí se přihlásilo k tomu a vystavujeme tam obrazy, grafiky, sochy, dokonce 3D tisk je tam a keramika je tam jedna. Jak bude ta cesta z Otrokovic až do Prahy, do Senátu? My jsme byli osloveni kanceláři senátora Kunčera z Uherského Brodu a když jsem se potom při vernisáži ptal, proč zrovna nás, tak on říkal, že už tam vystavovali jako jejich výtvarníci a muzeum a Amose Komenského, takže cítil potřebu oslovit jako jiný region ze svého volebního okrsku a tak si vzpomněl asi za spolučasti pana Budka, za který mají dobré vztahy na nás. Tohle není jediná mimoměstská aktivita Sdružení Rozumění, respektive Spolku Rozumění, které nás čekají. Teďka nejbližší akce bude letní otrokovické slavnosti, kde bude standardní výstava, potom na konci prázdnin 31. srpna bude výstava na Louce, což je v katastru Žlutav. Chystáme se 7. a 8. září na
poprvé na prodejní výstavu Art Fest do Prahy, kde v Holešovicích jsme pronajali za pomoci Besedy 10 metrů výstavní plochy a tam si naši členové vystaví a můžou prodat svá díla. Chystáme se do Polska, to už je akce na příští rok a máme rozjednané výtvarníky, další dvě výstavy, které budou v galerii, tak jsou podmíněny, jsou to samozřejmě výstavy jiných výtvarníků i našich a jsou podmíněny recipročně, že my budeme zase vystavovat v Hodoníně, v Brně a podobně. Prostě myslím si, že Otrokovice už nás znají, tak je potřeba vyrazit do světa. Otrokovice vás celé jistě znají, ale zkuste přesto prozradit pár informací z vašeho spolku. No, co mě obzvlášť těší, že jsme se jako jiné výtvarné spolky nestali klubem důchodců, že tam máme mladé lidi, máme tam jak 30-leté děvčata, maminky ještě mladé. Teďka se nám tam přihlásila nová členka, paní Dobešová, která je absolventka soukromé výtvarné školy ve Zlíně u akademického sochaře Hankeho. Jako z toho mám docela radost, že ten spolek žije tak různě. Teď v pátek, zítra odjíždíme na společný plenár, kde budeme malovat krajinu pod vedením Emila Slámy, našeho uměleckého vedoucího. A prostě pořád se něco děje. A z Prahy se dostaneme zase na druhou stranu, konkrétně do slovenské Dubnice. Tam se uskutečnil druhý ročník Vyšegradských her. Při nich soutěží děti z partnerských měst Otrokovice, Dubnice nad Váhom, maďarského Vácu a polského Zavadského v atletických disciplínách. Čo som ja sníval celé roky, keď som dal Vyšegrádsku štvorku dokopy, tak sme došli aj do tejto športových hier pre deti, lebo deti sú naša budúcnosť a to je to najhlavnejšie. Dneska máme 120 detí plus učiteľov, trénerov, tak myslím si, že už to nemôže ani dopadnúť lepšie. Objednal som im počasí, lebo my sa musíme Dubnici nad Váhom starať aj o tieto veci, takže malo by to byť dobré a decká sú také nažavené, všetci chcú vyhrávať, vravím, niekto musí aj prehrať, ale nebuďte z toho nešťastní, takže myslím si, že tá myšlienka zvíťazila, to je veľmi dôležité. Vyšegrádské hry nejsou jediným projektem ve Vyšegrádské čtverce právě s družebními městy. Které další projekty chystáte a které jsou v provozu? Robíme pravidelně návštěvy družebních měst, když mají dny města. My budeme mít u nás Dubnici nad Váhom poslední víkend v auguste. Bude to ještě obohatené, že první raz přijdou aj soubory z ruského Jaroslavlu, čo se dneska nenosí, ale je to 600 tisícové město, kde padli hokejisti aj zo Zlína, čo máte veľmi blízko, ale aj náš Paolo Demitra. A toto puto nás nejak si na to sme nadviazali a myslím si, že bude to veľmi dobré. Teraz máme v sobotu orchester symfonický, ten pôjde do Vácu. To sú tie nite, áno. A potom na druhý deň, pondelok, pôjde do Otrokovic. Takže tam sa prídem s nimi rozlúčiť, ešte chcú ísť do Brna, trochu si pozrieť. Takže myslím, že my tých akcií robíme až moc veľa, aby som to tu vymenoval, ale to by som vám pokazil celú reláciu. Ale všetky ste pozvaní na všetky tieto akcie a myslím si, že robíme taký dobrý predvoj a to, ako by sa mali ľudia správať. Ja som vždy hovoril, že keď sme zakladali túto štvorku Vyšegrádsku, nemali sme všetci navzájom zmluvy, tak som hovoril, že my sme tí, ktorí sú normálni ľudia, ktorí spolu žijú, majú sa radi, zabávajú sa a my nastavujeme zrkadlo našim politikom, aby sa konečne aj oni správali ako ľudia. Nagyon nagy örömünk lesz szolgálva, hogy ezen a rendezvényen részt vehetünk. Szóval mi tesíme, hogy ezt môžeme zúcsesztít na tom pont a podujatí. Vácvárosa nevében köszönjük magát a gondolatot. Gyakujeme v mene našom mestie, tak a to myšlenka sa nadchodila. A tavalyi évben Otrokovicének a megrendezést. Minulý rok sme boli v Otrokovicách, kde bolo to veľmi úspešné. És hogy aktuálisak is legyünk az idei évben Dubnicának. A teraz me tudunk, mi tesíme sa tomu. Ez egy nagyon fontos két gondolat ötvözése. Toto je veľmi dôležitá časť pre myšlienky našej budúcnosti.
a Visegrádi negyek történelmi együttműködése, összetartozása. Že naše spolupráce Visegrádské štvorky, to je historická společnost už. Amelyet azt gondolom, hogy a sport az nagyon jól kifejez. A já myslím, že sportu může tuto spolupráci upevnit. A küzdelem ugyanakkor csapatszellem. A tu sa bude bojovať, ale to je samozrejme fair play. És a legfontosabb, hogy a gyerekek pedig barátságokat kötnek. Velmi důležité, aby si děti nadviazali styky, priateľstvo, bratstvo medzi sebou. Vyšehradské hry, to je nápad, který vznikl v Otrokovicích. Dá se říci, že jsme to docela s těmi partnerskými městy ladili, protože se v podstatě je to taková docela na organizaci složitá záležitost, trvá 3 dny a vlastně v podstatě tam nejde jen o sportovní výkony, ale také o tom setkávání dětí. Já jsem měl možnost tam být v pondělí. My jsme poděkovali samozřejmě trenérům a děkujeme jim, trenérům, učitelům, kteří se o ty děti starají. A zároveň jsme chtěli povzbudit i ty sportující děti. Já jsem tam měl možnost za Otrokovice říct pár slov, tak jsem samozřejmě zmínil, že v loňském roce Otrokovice zvítězili, takže Dubničtí a partneři z Maďarska a z Polska mají co vracet. Takže takto. No, jinak musím říci, že spolupráce s partnerskými městy jakoby se zkvalitňuje a dá se říci, že projekty, s kterými přicházíme, tak jsou téměř vesměs úspěšné a ty, které ne, tak bereme tak, že nesnažíme se za každou cenu prosazovat. Vždycky, když se setkáváme s těmi zástupci partnerských měst, tak jedna část toho programu vždycky je takové zamýšlení nad tím, co se v tom roce podařilo a co se bude plánovat do budoucna. Takže v této chvíli to období je takové, že dává příležitost intenzivně se setkávat. Já musím říct, že v pondělí příští týden k nám přijedou seniori z Dubnice. My jsme je pozvali na koncert symfonického orchestru z Ruské federace. Oni nám byli velice vděční a přijede tedy celý autobus tady těchto seniorů a my máme pro ně program ještě před vlastně koncertem, takže i pan primátor řekl, že přijede, tak my se snažíme ty vzájemné styky pozbuzovat a hledat jakoby další akce. A jde to vlastně napříč generacemi, protože jsou to akce, které se týkají jak kultury, tak sportu a od vlastně dětí až po seniory. A na závěr ještě u sportu zůstaneme. Máme pro vás nyní pozvánku na otevření rekonstruované městské haly na Bahňáku. Touto pozvánkou se s vámi loučím a přeji příjemné slunečné dny. V úterý 12. června v 10 hodin dopoledne se uskuteční slavnostní přestřižení pásky v příležitosti nově zrekonstruované městské sportovní haly Otrokovice. Veřejnost si bude moci halu prohlédnout od 10 do 16 hodin, protože jsme k této příležitosti uspořádali také den otevřených dveří. Pokud by měl někdo zájem o bližší informace, tak o 10:30 se uskuteční komentovaná prohlídka na hale, takže veřejnost je zvána. Během celého dne bude zajištěno pro všechny návštěvníky drobné občerstvení. Během dne bude zajištěn také doprovodný program, sehraje se například exhibiční florbalové utkání žáků otrokovických základních škol. V odpoledních hodinách ve 2 hodiny se sehraje exhibiční tenisové utkání, které se hrají známí tenisté Stanislav Nebojsa a Jan Přehnal. V prostorách nové haly bude umístěna výstava s názvem Příběh městské sportovní haly Otrokovice, která nám ukáže halu před rekonstrukcí, poté prozradí průběh prací a konečně odhalí novou podobu.